No čau, Franco, klid? Je tam klid? Neukazoval se tam ten chuj. Neukazoval se tam ten debil. Za kšakama schovaný, jo? Jo. Tam za rohem někde za kšakama kuču. Jo? Schovaný, jo? Hm? A řekni, až řekne Jiříkovi, až bude najít. No, beru si, ale jedině s kverem a on mi ho nechce pustit. Co? Jaký? Aha, jo, dobré. Tak zatím, za chvíli se uvidíme. Čau. Co to z toho vytahuje? Ty a bude. Proč? Tak, je to na nosičené, jak se to vytahuje. Bobíkař. Opět těž se. Jo, protože oni jsou trošku širší. Radši se zamknu. Kdyby náhodou. Ty piče, mám strach, jak ti... No. Měj mi kvera. Na tu. On může být třeba na schodek dole, co teď? Nevím. Kde může být? Vylezu na vrch, problém řeknu, není tam nebo je tam. Kolik máš? Dva. Drogy žádné u sebe nemám, no ale... 4... Jichu. Když to tam dám zase? Jichu, bro, zvládl, ty to. Ora, však tu nikdo není! Nikdo! Ty super vystěhovaný. Je to on? No. Ale ne, to není ten. On je prežděvý. Není tu. Že tu nikdo není, ale...